vítejte v Dolním Jamném. Tato vesnička na pomezí Karlovarského a Plzeňského kraje nenabízí vlastně téměř nic. Kromě klidu a krásné přírody. A to je právě to, co v současné době lidé nejvíce vyhledávají. Pokud scháníte nemovitost k rekreaci, anebo chcete hospodařit, tak dole na návsi mám pro vás v nabídce nemovitost, kterou si můžete rekonstruovat přesně podle svých vlastních představ. Jestli se vám nemovitost líbí, zavolejte si o prohlídku.